lidi, my vás vítáme u tohohle prvního let's play ze hry World of Tanks. Já jsem Honza a se mnou je tady taky Matěj. Čau. No, Matěj vás tak pozdravil, protože my jsme si pro vás dneska připravili let's play World of Tanks. Je to úplně první, bude jich víc podle mě, dost víc. Takže my tady, tady to je vlastně úplně první video na našem kanálu. Ano. Úplně první, takže ani přesně nevíme, jak všechno dělat a nemáme s tím zkušenosti, takže to nebude ani úplně nějak propracovaný, tak to neděste. A jinak nebudeme točit jenom let's playe, budeme točit všechno možný vlogy. A první Matěj si vzal jedničkový tank, nevadí. První vlog, který natočíme a kde se dozvíte všechno o našem kanále, jak to bude a to vyjde tak v sobotu nebo v neděli a bude to uvítací video na našem kanále. No zkrátka, čekejte v sobotu video a nezapomeňte se na něj mrknout. Ano. Napište nám, co bychom měli točit taky a tak dále. A Matěj, můžeš mi vysvětlit, proč jsi ten jedničkový tank vzal? Protože tohle je náš první let's play, jak jsem si řekl, že udám speciál, tak jsem si vzal jedničku. Až na to, že já jsem si vzal trojkový, takže tam budou nejméně trojkový. Ne, tam budou pětky, protože to většinou se boje v kategorii 3, 4, 5. Uvidíme, necháme se překvapit, no. Myslím, že ti tady některý pěkně rozmázlou. No nevadí. Kámo, DV2, to je 5. Jakože třeba kdybych měl 4 Matildu, tak ona tak je v háji, ale... Jsou tady 4, to docela jde, já je tady skoro všechny neprostřelím, ale to je jedno. Ty máš lehkej, tak podej se mnou, budu tě krajit. Já jsem lehkej, ne, já budu kamikadze, já pojedu do středu mapy, já pojedu do nepřátelský základy, pokusím se tam přežít. A já většinou... Jo, jasně. Nevadí. Bitva začíná. Nám tady teď vypadlo... Já pojedu až k nepřátelský základně, radista jim dá pozice, pak mě zastřelej, ale už ví, kde jsou arty a všichni nepřátelé. A jinak lidi, my budeme fakt hrozně rádi, když tomuhle videu dáte like, budete nás odebírat a napíšete nám nějaký ty komentáře, co máme natáčet, co byste chtěli zlepšit a jaký hry taky máme natáčet hlavně a tak. Honzo, jde se dělat sebevražda. Schválně, Honzo, jak dlouho vydržím, schválně, jak dlouho dokážu, já pojedu přímo čaře, já se pokusím třeba nějakým tanku vyhnout a tak. Na pravé straně je střední, takže tomu se vyhnu, jedu, útes. Tady Matěj není zrovna inteligent, takže my ho tady můžeme vidět, který jde právě dělat ten se dokáže. Ne, protože jsem si vzal jedničku a s jedničkou tady moc nemám co na práci. Takže se jdeš zabít, nevadí. Vidíš, tam je to taky tank, ten musíte... po mně šel dělostřelec, no smůlu má, týpek. Musíš se jim toho lehkýho, protože ten nám pak řekne pozice všech našich... Kde je lehký? Já vidím ho, ale... Ne. Já tebe nevidím teda. Hej kámo, já jsem uprostřed města. Kdyby někdo tuhle hru neznal a to, tak tam tak vidí... Tato hra je zdarma a jde po mně jeden střední tank, s čím si já jsem tady zajel zadům, takže na mě nemá. Haha, jenže já jsem ve slepý uličce, to miluji, když jsem ve slepý uličce. A co mám teďka udělat? Já jsem to s tím, pokud tuhle hru nikdo nezná, myslel jako tak, že asi zná každý, ale jakože kdo ji nehraje a to, tak Matěj je ten oranžový, protože jsme spolu v chatě a tam ho vidíte, jak právě dělat ten způsob. No, tato hra je zdarma, můžete se kdykoliv zaregistrovat, stáhnout si ji a když tak se i s námi zahrát. A jo, ještě k těm lajkům a odběrům. My budeme fakt hrozně rádi, když nám tam nějaký dáte, protože to člověka hrozně nabudí, aby jsme natáčeli další videa, pak si koupili nějaké vybavení a věděli, co nás to baví. Já se tady ukryju, protože když se tady ukryju, tak vám budu vysílat pozice nepřátel. A tady jich je dost. Jo, jinak my tady jsme právě ještě s jedním člověkem
Máme tady souboj se středním tankem. Já jsem po něm ještě... Já ti jedu na pomoc, Honzíčku. Já asi moc nepomůžu. Já ti jedu na pomoc. Sice tady po mně stojí střední tank, ale to nevadí, jdu ti na pomoc. Já jsem ho neprostřelil. Já tě vidím. Kdybych teďka jel rovně, tak do tebe narazím. To bych musel ale probořit ten obrovský hrad, nebo co to je? Trošku to projíždíš, nemyslíš? Já jsem mě netrefil. Ale on jde po mně. Sakra. Teď to mě rozseká. Tak. Kámo, pomoc, help me. Je po mně lidi. Počkej, já se snažím tady schovat. Hele, M3 je to M3 lí, nad tím jsem neměl. Kámo, tak to bys měl teďka vidět. Tady vidíte Matějovu obrazovku. Kámo, to je Matilda. A je po tobě, takže je i po Matějovi. Ale ona to nechápu, ona mě asi neviděla. Ona tě viděla pro simulaci, ona tě na tebe nemohla rozstřelit. No to je jedno. Jak jste viděli, nejsme v tom ani žádný úplný odborníci, takže se nám nesmějte. Ty víš, možná to nejde tam nevadí. A protože tohle je náš první let's play, tak toto bude mít víc než jenom jednu speciální bitvu. Takže Honzíčku, teďka já si vezmu Matildu, teď to provadíme, já si vezmu Matildu a ty si vezmi nějaký jedničkový tank. Tak asi vezmu trojkový, nebo dvojkový, vezmu si dvojkový. Vezmi si jedničku. Já jedničkový nemám, já se nechci kupovat. Já si ho kup. Nebudu si nic kupovat. Tak já si vezmu medium 2. A nebo si oba vezmeme jedničky. Jedničkový, ne, já nechci jedničkový tank. Tak vem si dvojkový třeba, aby to byl speciál pro ty lidi. Dvojkový, jo. Tak si vezmi. Vezmi si dvojku, ano, to ti velmi pomůže v tomto boji, když si vezmu svůj nejlepší tank. Hele! Vzal jsem si M2 medium, protože tam bych neměl s ním žádnou šanci, i když tady s tím taky ne. Protože já si teď, abych si taky koupil nějaký lepší tank, ale já si teď šetřím na M5 Stuarta. Kterýho už mám vyskouvanýho, jen tak pro zajímavost, a tak mě na něj chybí nějaký prachy, takže si ho prostě chci koupit. Já teďka chci udělat si Churchilla jedničku, na kterého už mi zbývá jenom něco přes pár. A tady je mapa Himmelzdorf, nebo město prostě, a Matěj, tady můžete vidět Matěje před náma. Ano, jenže já mám na Nickom, takže se to načte až tak, se mi načte bitva až tak 2 minuty po začátku bitvy. Zase jsou tady pětkový tank. Vlastně nejsou zase, protože jsou diváky, když jsme hráli předtím, takže... KV1 je pětkový tank, KV1 taky, Chinukai taky, S7 taky. Už si ti to načetlo? Co? Jsi ti to načetl? Ne. Tady můžete vidět Matěj, jak tady jenom tak stojí, no prostě. Takže my zatím jedeme někam trošku tam. Jinak já vím, kam jdem. Pojď za mnou, můj věrný kamaráde. Musíš mě kryt, jo, jenom pro zajímavost, tamhle před chvilkou jsem viděl nějakou, myslím, že to byla KV1. Počkej. Tak. Co děláš? Dal jsem ti příkaz za mnou. Jasně, už jedu. Myslím, že nikdo z lidí nechce, aby jsem tady dělal svůj lekce zpěvu, i když jsem nádherný. Ano, já dělám přímo operní představení. Takže máme střední tanky, takže to není tak rychlý. Pojď za mnou! Já jedu za tebou. Ty jedeš přede mnou. To si jedeš ze střední tank, ty nejsi velký, takže... Pojď, my jedeme na kole, my budeme bránit nádraží. Jo, tam je tak pro zajímavost, tamhle před chvilkou byl těžký tank, ale už
ztratil z dohledu velitel. No víte, já jsem to teda neviděl, ale já se s tebou budu, já si teda myslím, že to byl stíhač. Tady byl tam stíhač, ale ještě před chvilkou tam byl ještě. Protože Honzík je takový náš inteligent. Hej, a tamhle je, takhle, je tady kousek od nás jeden. M3 Stuart, ježiš, ta hoří, to už je mrtvá. Bom. Je po něm. Hele, Oni trefili. asi bych nejezdil tak blízko k jejich základě. Když tamhle už nějaký 2 inteligentní střední. Proč ne? Hej, Tamhle- tady, jo, hele, je nás tady hodně středních tanků a ještě nějaký lesní. Jo, jdem to dobývat. Tak pane bože, s nějakým odpadem si poradíme. A vyhrává. A prohráváme 5-1. Nevadí. Teda vyhráváme. Tam je Artina, tamhle, oni si jmou Artinu, takže v pohodě. My jsme zatím přišli jenom o jeden lehký tank. Si vezmi, jak se musel naštvat ten Vio 15, když je jediný, kdo zatím umřel. Tady jsem trošku sejmul jedno nákladě. Ale zase bych to nedělal úplně tak sebevraždit, jo. Přece jenom tady. Sakra. Ona si padla za... KV1 těsně kousek ode mě. Tak ahoj KV1, uvidíme se v pekle. Uvidíme se v pekle, boj. Tomu, že já ji neprostřelím, tak já zdrhám. Kámo, já jsem si dal. Ty jsi nezničil. Nezničil, ale dost jsem jí poškodil. Já bych ji neprorazil, takže jsem pro jistotu. Tamhle si taky nám to jede M7, to je v high, to nemá... Někdo obsazuje naší základnu, ale my... Já to vím. Ona mě neprorazila. No tak už jo. Ne, neprorazila. Kámo, já nic nemusím dělat a já ji ničím. Já nic nemusím dělat. Tak, a toho jsem zničil. Tak, mám kill aspoň. A sakra, tam mají těžký tank, to je KV1S. Ne? KV1S. KV1S, vidím a střílím. No tak asi ne, ona je za Já doma. neprorazím, mě by to bylo k ničemu. Já jo. Já prorazím KV1 úplně v pohodě. Ale víš, co je problém? Neubral jsem ji ani. Já jsem jí netrefil, bohužel. Počkej. Jo, jdu do ní. I když obsazuju. Ale furt stihnul jsem jí obrat, něco přes 200 HP. Takže jak jste viděli, nejsme zase takový lůzři a teď jsme dokázali vyhrát bitvu. Myslím, že pro tohle video by to bylo asi už úplně všechno. Takže my se s vámi loučíme, pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr, napište nám, co byste zlepšili a nazdárek. Čus. Čau.